Tak jdeme. Jdem na to. Tak, machine guna, výborně. Bacha, pomoc. Kde? Jo, tak tady. Tu teda ne, vole. Help me, nemám nic zbraň, help me. Nebo já jí zbičuju. Help me. Au. Ne, pomoc. Já jsem mrtvej, vole. Děláš srandu. Já to myslím vážně, kde seš? No, jsem v prdeli mi řekl. Vole, já jdu za tebou. More, zůstaň tam, počkej, pojď blíž. More, pojď sem. Pojď, healuj. Děkujem. Velmi pěkně. Děkujem. Dobré, jdeme, tam jdu já, Maťa. Ale já potřebuji taky česty. Co je tam byl klíč? Ale já chci česty. Já jsem bral klíč. Tak. To nepá. Nice. Tak. Hej, nevyžírej mi to tady, kámo. Ty jsi chtěl klíč. No konečně. Ty máš klíč? Nemám. Já mám jablóška. A krystal máš, jo? Krystal, no. Já mám ani jeden, kámo. Já mám epickou zbraň, to se vyplatí. To se vyplatí, já mám druhý krystal, prosím tě. Hej, mi padla další epická zbraň. Další tě padla, já mám jenom jednu a za tu jsem šťastný. Ale úplně to stejná. Kde jsou sráčové? Kde je sráč? Počkej. Sráč mě strada, vole. Sráč? Bacha, já jdu pomoct. Co ten borec nějaký bude mít u sebe klíč? Nemá. Tak já ti už stejně ukradu. Já si dávám healy, ale počkom. Nějaký borec, nějaký debil. No, neměl u sebe krystal. Ale to nebyl krystal! Super. Hej, já mám druhou epickou zbraň. Mám dvě epické. Výborně, mám 3 krystaly. No, já mám jeden, kámo. Já ti tady vychrát ten barák. Tak mi ho vyžer, já ho nechci. No co asi jiného podle tebe asi dělám. Já jsem na té pečici. Ne, vyžeru, jsou mít ty pečice. No to fakt, kde jsou, vole. Já bych nebyl! Ne, to je moje. To nejsou. What the fuck? To nejsou. No, já už jdu nahoru radši. K tomu portálu. Hop. Dneska k portálu půjdu se nebudu se mít. Jako hej. Tam budu čaj hledat. Jasný, tak hledej, já tady čmuchej tam, já tady budu stát taky pít. Čmuchej tam a čmuchej. Hej tam. Hej, porty! Musíš se tam dát, porty? Na to kašlu, a to jedu. Tak! No, mám další, no. No. Nevidím je. No, nejsou tady někde už. No, jsou někde schovaní hajzly. Kam ty bych je všechny tady našel? Pojď, já tady vzpomínám. Mám taky 3 krystaly. No super, já tady spamuju emoty. Jsem ji nenašel. No. Byly schovaní někde. Tak, ale aspoň, že máme vin. No. No, máme. Máme vin. Máme vin! Tak jo. Jde se na věc. Jdeme na věc. To je moja čestka. No prdele. Jsem totálně vyhrál čestku. Jonik. Když mám 2 krystaly, abys věděl. No co já s tím jako? Ty jsi mi vyhrál ten krystal v té dodávce, že? Jo. Ty jsi fakt zmrtka. Co já s tím? Jsi fakt, vole. Tak. Jako já už mám jako 2 krystaly, jako mi možná. Tak. 2 epické zbraně. Pomoc, typka. Kde sex? Tady. Kde tady? Neznám tady. Tady být sex. Ne, tady
mít sex! A mít sex! Tady 2 sex! Dobré. Hej, nežer mi to ale. Tady tam nebyl krystal, do prdele. Ty. Dělej, pomož mi. Ti nepomůžu, se zabysl. Kam můžu se to vyžírat? Jak zloděj hnusnej. Kámo, děkuji, sorry, ale můžu taky mít něco. O, XPčka. Jsi mě taky. Super, že jsi měla taky. O, 2 krystaly. Mám jenom jeden, vole. Říkal jsi, že máš 2? Dá 2, co melu, vole. Ty už se taky mi ztrácíš, prosím tě, synu. Synu, ty už se mi taky nějak ztrácíš v těch počtech. Ty jsi stejně na matiku blbej jak já, co? Asi jo. Jak to vy... Kámo, jak se už mi taky Oku, no. mám krystal. Ta klíč můžeme mít oba ice creamové. Pojď. Počkej. Co tam dělá? 3. No 3. Aha, tak... tak co mám jako dělat? Najdeš poslední krystal? Asi jo, zkus to. Tak já. Zkusím to. Tak to zkus. Oku, já jdu na to, jo? Já jdu na to! Počkej, tady je čestka. Kuku, čekaj, tady je čestka. No a čekám. Jo! Počkej, jdu k tobě. Kámo, 3, 2 na teď. Káde se na věc, no, to jsou mrtví. Ty jsou mrtví. A to jsou mrtví, kámo. Kde jsou ty děti? Jde se prcat. Dejte v mít je chlubíku. Hej, tam tu já, co? Nejsou tady. Jsem tady dolů. Tady nejsou, vole. Vole, jsme prý kokotí. Jo, tady jsou 2, pojď. Pojďte se vám jeden, já jsem... Aha, tak to je poslední týpek asi. No. Tam si... Ale byli jsme ice creamové, to se vyplatí. Čurák! Dejte. No, jsme zpátky. No, jsme tady. Ano, jsme tady by teplo už. Nejda, Maty je tady. Vystal první. To pak to nevidíme, oko veliké. Klíč a beru si ho. Takže ty jsou moje. Tak, prýkil. O, klíček. Tak dělej! Utíkej tam! Nezastavuj se, utíkej, Foreste! Klíč. Hej, ty mi to jdeš vyžrát. Utíkej! Ne, Mači, ty mi to vyžereš. Nevyžil. Krystal. Utíkej, vole. Krystal. Hej, nezastavuj se a utíkej! Ty je ještě v dodávce, Krystalka, se ho teda vezmu. Hej! Jdi tam, ano. Trvale. Je lidičky! No po to jsem, no to je chytrá, ale. Přeskoč to. No já tady mám taky hodně lidiček. Kámo, to je černoch. A i s kým tohle nemůže přeskočit, víš to. Doufám. Pomoc. Ochu! Jo, to tam byl, to byla. Ochu! To je blbec, on mi přímo to vlezl. No, a mě taky vleze do rány. Hej, ty fakt zmačí, nekračuj. Jelej, já ti pomáhám. Kam jdem? Tady někdo je. Jdem na ně. Přímo za mnou, to je blbec. No, nádhera. To jsem to já tam vyzabíjel. Že. Nádhera. Ej jo, motherfucker. Jsme tady, jo. Jdeme na to. A tam nahoru jdu já, jo. Tam G. máš vstup zakázán. No, synka, ten pravej, co? Máš vstup zakázán. Ten pravej. Ten zmrt najde klíč, ten má, tady ten legendary. Najde klíč a já ho zabiju. A já ho poprcám zaživa. Jo, fakt. Jo, takže dneska večer? No, V posteli? Dneska večer. OK. No, Jo, jde se na. Jo, jdem na to, bráško. A klíček, takže dneska večer. Tak ty zmrt, no tak si jdeš, kámo. Dneska večer. Počkej, já ti to všechno vyžrat. Nejdeš, já jsem ti to taky nevyžral. Ber si česty, jsou tvoje, nepotřebuji. Ale, Rubka.
tady je. jsou tvoje, já nepotřebuji. To je jaká blbka, to je jaký idiot. Tvoje. Všechno, Hej! No to je jsme to tam vyhrál. všechno tvoje. Dobré. Oku? Oku a tady je to jako zabíjárna docela. Oku, já jsem tady, brášku. Thanks. Kamo, kámo, to všechno tady vyzabíjel, kámo. Sleduj, pojď se tady podívat. Tady to tady celý vyzabíjel. Taky mi nechci s tou kousnou. Nenechám ti se tady kousnout. Počkej, já možná budu moc Petra. Jak mi máme, tady má kecápek klíč. Ne, teda krystal. Už jsem měl. Počkej, Počkej. daj další, hledej. Hledáme spolu, musíme to vyhrát. Nezáleží na krystalech, musíme to vyhrát. Musíme být number one. Pamatuj. Co? Já nejste klikl a já ho chytím. Ty za to klikal, já ti nevěřím. Já nevím, vole. Dobrý, jsme tady dáme prcat holčičky, tady pak jsou. Kde jsou holčičky? Tvé mámě, a teda cože? Jo, ano, jako really. Jo, tvé mámě. Klíč. Máme výhru. Jsi fakt kámo hajzl, ale jsi fakt ale hnusnej kámo hajzl. Já vím. Aspoň se ti přiznal. Kámo, to ti fakt někal. Hele, všechny ty česty jsou tvoje, já ti je přenechávám. To je dědictví. No, jsi mi to vyžral, tu čestku. No pak asi mi ji tady vyžral. No já ne. Ty vole, pomoc. Co mám říkat já? Po mně jdu taky. Já mu utíkám, to byl babičkovi. A kde jsou ti dějové? Kde jsou ti dějové? Dětičky. Tady. Kde tady? Tady jsou děti. Kde jsou děti? Děti ve sklepě? Ne. Děti ne ve sklepě. Tady je další mrtvej. Nahoře? Kamarád! Kde je kamarád? Já se musím vyhýlovat, Matěj. No musíš se vyhýlovat, logicky. Kamarád! Nevadí! Joko! Já ho zabil ve vzduchu! Jsi dal double kill. Jo. Triple kill! Triple? Aha. Ty zabil 3 lidi. OK, Hochu, zabiják. Hochu, zabiják, ne? Ne, tady je týpek, Co vím, to je tvůj. To bylo jenom na hit, kámo. Dobrý den. Dobrý den. Počkej, dobrý den. Dobrý den, spodá tady dolů. Dobrý den. Až to nikdo není, asi. Sex. To asi nikdo není, kámo. Či to už nikdo není, Hele, kámo. tady je krystal. Fakt, Kuka, ne. No tady! Podívej, tady! Aha, to dávka, no tam musíš zavřít. Jdem na to. Tak pojď, běž tam. Počkej. Jo, dobře ti tam. To byl permaban na to. Pojď tady za mnou. Tady možná jich nebudou děti. Nejsou, kámo. A tady nahoru, kámo, možná tady nahoře. No, tady já jsem nahoře. Nic, už nejsem pedofil. Ale možná budu já pedofil. Portál na hřbitově. Počkej, ne, já se budu pedofil. Jak mi pedofil. Našel jsem si krystály další. Jo, děkuji, že jsi mi ho vyžral. Nemáš zač. Kámo, jsem přesně já potřeboval. Tak a ať jí hledat. To už... Já se tady zakempím, jo? Ale jeden jediný. Konečně tady porty, pojď se tady pustit na porty, o svatý porty. Počkej. Ne. Počkej, já nám krystal, možná to další pedofil. Nenajdeš, svatý portále. Počkej, možná jo, to je čestka. Svatý portále. Je,
Dělej! Máš? Já jsem prof. Děcka, jestli máš. Nemám. Tak hledej, já budu v portálu. Hledej. Yes? Jo, mám děcko. Pro mě je to poslední. Nevadí. No já vím asi. Dívej, tatínek už za tebou běží. Můžu to být tatínek. No, jsme byli dva pedofilové jo, vlastně. La. My jsme jak autisti, vole, jak ADHD styl. Epicus analus. No to je hovno. Tak, Já jsem ti sebral zbraň asi. Tady máš. Aha, on mě to nejde vyhodit. Tak to nejde, vole, ty debile. Ty nejseš ve Fortniteu. Ty špatný. Ty nejseš ve Fortniteu, kam. Špatný, to je hororový Fortnite. Ty nejseš ve Funk. Nejsem ve Fortniteu, já vím, vole. Jako ty tady taky jsi ve Fortniteu a řešíš špičku. Když umřu, to vždycky zařvu na celý ten, vole. Na celý město. Kdo mě vyčoroval? Venku máš machine gunu za free. Já jsem ti vyčoroval ten krystal. Jako machine gunu. A jo, to. Já už ji mám, vole, ty blbé. Aha, tak to řekl dřív. Já už ji mám dávno. To nám vědět. Jdu sem třeba. Jdu do kina. Je holčinka. Je mrtvá, super. Paráda. Lehnout si na záda. Paráda, lehnu si na vajca. Žádný klíček. Ani já ho nemám, ani já jsem ho nenašel. To je ta banger, vole, to jsi mi nemusel říkat. Teď mám kvůli tomu díky dvakrát větší deprese. Až nás to pro někdo bude mít. No. Teďkom jsem na posledním místě, kde bývá a není tu. Taky není. Může najde místo na to, nějak jsme vyplatí. No bacha, může najít, vole. Všechno jde najít, když to chce. Mám modré kesto. No, je nic. Každý dnů žádá půjčku. O2? Půjčku bys mi dal? No, na krystal na půjčku. A já jdu hledat. Hej, on má klíče, že? Nemá. Kamo? To bych hlásil. Já jdu nahoru. Tady klíč, počkej. Já jsem to mám vzal. Pojď se mnou. Jo, tak počkej. Ty si vezmeš ty krystaly, já si vezmu zbraň. Počkej, ale kolik máš? Já mám 2 krystaly. Já mám taky 2. Tak víš, co to znamená. Ty si vezmeš 2, já si vezmu 2. Ale já půjdu první, radši. Mám si jenom 2. Pokusit se. Neboj. Jdu podle sekce. Ještě jeden. Dělej. Adam ven, dělej. Počkej, vezmu si legendární zbraň. Dělej, pojď ven. Pojď ven. 3, 2 na teď. OK. No, tak to je hodně OP. Tak a kde jsou děti? Já jdu sem, treš tam. Jasný jdem. Ale nemusím to jako sekat, jo? Ale taky ne. Ale jakože, ahoj. Počkej na mě, ahoj, pojď, ukaž vám či prdel. Tamhle! Jo, našel jsem. Jo, a to je můj ale. Si ho vem, vole, vojeď ho. To seš ty? Seš ty, Mačeji? To jsi byl ty, vole. Tamhle! Počkej, teďkom já. Vzadu! Teďkom já. Ten baráku. Počkej, teďkom já. Já ti ukážu, pojď, já ti nasměru. Já vím. Já ti nasměru, za mnou. Já ti nasměruju. Já vím. A tady v tom baráčku někde. A hledej kam a trhej. Nahoře. Aha, no tak to... Počkej, nech mě. Co za Počkej, ako možná udělám deltraci prdele?
Ne, to je za barákem! Ve sklepě! To je za barákem, ale ten je Tak mrtvej. jsme zapadali. A ten je Ve mrtvej. sklepě, holku, tady je sex normálně ve sklepě. Ne, počkej mě! Nechci sex! Dělej za boho, proč jde zabít? Sex! Tady je další sex! Říkám, že jsme v sexu. Ty vole,